Dobrý den, vítejte u dalšího videa z dílny Šteri Mantel. Dnes si ukážeme špičku v automatizované výrobě paletových podstav, Nohomat linku, která je komplexní, rychlá, přesná a efektivní. Nohomat linka je schopna pokrýt celý proces výroby paletových nohou, od řezání kostek po hotové podstavy. Skládá se z automatické kráticí pily pro přesné řezání kostek z masivních trámů, pásového dopravníku s možností otáčení kostek o 90 stupňů, nohomatu, který jsme již představili v předešlých videích, inject dopravníku s tiskovou hlavou a z výstupního stolu s vyrážečem pro odběr hotových podstav, který může být nahrazen stahovačem. Linku lze samozřejmě přizpůsobit vašim požadavkům a jednotlivé moduly lze upravit nebo úplně vynechat.